Fotografii fotí, ale to ještě nevíš, že ztratí telefon. Ale teda fotil. Proč? Fotou tě natáčím, ty debilu. Tak jsme se všichni strapnili, takže už se musíme vůbec stydět. Matěj. Pojďte si na Kariu. Jestliže máš velký péro, pojď se na Kariu. Je to tady, vole. Ano. Víš, fotíme no. Jo. Fotíme no. Hafi, tak co? Jak to jde dneska, dobrý? Ale dobře. Vy se piva. Pisa. Co vidíš, tak vidíš, že máte systematiky, jo? Jak to vidíš? Špatně? A mě se nedívej, paní se to Matěj. To je fóru tady. Chceš to? Viděl jsi ty medvědy, jak prynej? A ten medvěd. To se fakt to svítí z toho medvěda, to bylo super. To bylo super medvěd. Ale co jste říkali na to inspektorku, jak se přišla podívat na nějaký počítače nebo co? No, prohodal, koukal. Zdraví. Taky vyšla mladá. Jak to posunul? Říkám, holka vymyslela počítač. Ty král. Ještě by měl jednoho, to se udělat Spielberg, ty vole. Kdo, já? Ne, já. To máš jedno obrovský štěstí, ty nevíš, respektive já nevím, že mě natáčíš, takže se chovám naprosto přirozeně. Natáčím. Což je asi ten největší problém, že se chovám přirozeně. Jak mluví jak divoká, ne, ty vole. Já jsem pozoroval... Chtějí, abych mluvil jako divoká, až ho zvoní. Ne, kdybys chtěl, abych mluvil jako divoká, od oka A, B, A, B, A. Všechny cesty jdou do Říma. Všechny cesty jdou do Říma. Co máme tady ty děti? Říkal jsem, že to je super ženská, ale jak to zvoní, se mění v takovou hydru, prostě začne tahat plameny. Už se končí za ona svůj démon. Přesně tak, jo. A každá to by byly chtít jiný mocný. To je prostě... Každá od tebe jak bude chtít. To vás tak se jenom tlemí, ne? Ne, to je jako by ten... Počkej, který porazil... Opatrně. Meduzu. Ty interview na Péťu, co nám povíš, Ale Péťa? nevíš, který Kameraman porazil Meduzu. Co, miluješ nás? Jo. Já miluji jeho. A teď interview na druhýho kameramana. Tak to vystříhneš určitě, veď? Ne. Počkej. Počkej, já tě jak natočím. Matěj, povíš nám něco? Ne. To stačí, tyhle to... Nemá co, vole. Tak já Vlás je střízlivý. zachoval korektně vůči naší škole. Miluju naší školu. Dobrý, to stačí. No, Hance v klícku, no. A co ty, hele? Ale já... Co ty? Selfie, vole. Já nevím, jak se dělá selfie. No, to musíš mít foťák ty, ale já Musíš mít přesně takový to... Selfie? Jo. natáčíš, vole. Já vím, že to natáčím, no. Sranda. Natáči mě, ty vole. Prosím tě. Slečno. Čekej. Boj. Jo, dobře. Schovaná. Víš to. Hele Matěj, ty vole. Jak se dává tu ruku přes ruku. Tak, ty vole, co s tím točí? To je hrozně vtipný. Matěj, to je tvoje.
když mý... To je sranda. A ty tady byla akorát. Tak nákary. Spodina, ty nejlepší pistole. My jsme na vrchu. My jsme ty inženýři. Musíš chápat, že